snadno jako řezy sagitální a příčné si mohu vytvořit řezy nebo pohled multiplanární, což je v podstatě panoramatický snímek. Dokonce si mohu nastavit ten panoramatický snímek tak, aby mi vlastně ten řez, který si vytvořím, přesně zobrazoval mandibulární kanál. To udělám takto. Si vlastně vyznačím na axiálním pohledu mandibulární kanál a zde mám krásně dostupný mandibulární kanál. Můžu si příčný řez vlastně natočit tak, jak potřebuji, dám uložit. A ve studijní obrazovce můžu pracovat vlastně v řezech podle potřeby.